není důležitý, kámo, to není vůbec důležitý, já jsem... Kurva děláme, jak se sem dostal, mi vysvětli, vole. Co? Jak se sem dostal do tohohle baráku v žádný místnosti? Já, paní Maj, izviní, já... Kurva, mluvíš česky, jak se sem dostal, tohle je náš barák, náš pozemek, co ty děláš? Přišel jsem jenom tady vyřešit nějaký business, víš, jak jenom, jestli mi chceš pomoct s videem, třeba. S jakým videem a co tady děláš hlavně, jak se, kámo, vysvětli mi, jak se sem dostal? Jak možná... Dveře byly zavřený. Možná jsem prohlel s oknem, možná jsem přeskočil bránu, kdo ví, že jo, to je... No, ne? Dobře, a co potřebuješ? Jenom jednu věc. Jenom jednu věc, jenom, to bude chvilka, jenom. Hej, už jste si někdy říkali, potřebuji prázdnou plechovku, a neměli jste prázdnou plechovku, tak teď ji můžete mít za pouhých 50 000 korun. Prázdná plechovka, brácho, celá ze zlata. Prázdná plechovka slouží ke všem možným věcem, můžete tam dávat popel, cigarety, můžete tam dát nějakou tekutinu, jestli budete chtít. Proto si objednávejte naši prázdnou plechovku. Tady máte číslo. A pokud zavoláte do 10 let, tak dostanete druhou plechovku zdarma, která není úplně prázdná. A to se vyplatí. Co se stalo? Co? Co? Nestalo se mi? Ne, je v pohodě. To si nevšímej, to si nevšímej, Honzo. Je to v pohodě. Takže co teď rady? Počkej, nestalo se mu fakt nic? Ne. Co? Ne, nic se mu nestalo. Takže, OK. Nebolí ho zadek vůbec. Dobře. Neho bejt. Dobře. Jdeme dál, jdeme za Baxem. OK. Čus, Baxi! Čau, co tady děláš? Co? Mě neznáš? To je nejlepší kámoš, Rady, ne? Jsem přišel do baráku, jak jsi mě pozval. Jak se sem dostal, prosím tě? Byly otevřený dveře? Nebyly, já jsem je zamykal, já si to pamatuju. Ale... ne, byly, on to dělá srandu, to je vtipálek Bax, kámo, vtipálek Bax. Vteřinku jenom, jo? Jenom tady zavolám panu securityákovi, to je v pohodě, on se s tebou popovídá. Baxi, ty nikoho nevoláš, ale. Já zavolám, kde se nos tu adresu? Co? Honza, co? Mente? Já ho neznám, já nevím, kdo to je. Mente? Já nejsem ment. Nejseš? Já nejsem ment. Mám ti... Já nejsem ment. Já musím zavolat, já mám ochranku. Jo, jasně. Já jí zavolám. Teď hned? Já jsem měl jenom otázečku, víš, jak jenom ohledně YouTube algoritmu. No jako, víš co, já nemám moc času, jako mám tady očividně rozpracovaný teďka kód, tak jako, nevím, no, povídej, bude to na dlouho? Ne, no už jak jenom, co si o tom myslíš, že ten YouTube algoritmu, nějak mi to vysvětli, víš, jak se dostat do trendu a tak, brácho. Vodný svíčky. Máme to, brácho, všechno, co jsme potřebovali. Jdeme, hej, jo, konečně, jo. Jdeme ještě jednou znásilnit toho vedry, jo? Okej. Takže jde na kolo číslo 2. Kolo číslo 2, co? Ne? Ne? Co? Jsem si přizval ještě kámoše. Čau. Nebojte jenom pro soukromý užití. Jo. Kámo, moje díra už vypadá jak ruský důl, ty vole, a už nechci nic dalšího. Tak já vás to nechám. Jo, tak. Ne.